Robotický vysavač ETA Falco Smart je výkonným úklidovým pomocníkem, na kterého se můžete 100% spolehnout. V jeho jádru se ukrývá moderní digitální motor, který díky kvalitní Lion baterii vydrží pracovat až 120 minut na jedno nabití. Na efektivní provoz pak dohlíží špičková gyroskopická navigace, která zajistí, aby robot při úklidu nevynechal žádné místo. Trojnásobná filtrace s HEPA filtrem přitom zachytí i ty nejjemnější částice prachu a nečistot, včetně roztočů. A to, i když nejste právě doma. Pomocí mobilní aplikace ETA Smart, která je k dispozici zdarma, můžete robota ovládat prakticky odkudkoliv. Snadno v ní také nastavíte nejen den, ale i přesný čas a typ požadovaného úklidu. Aby byl pohyb robota zcela bez komplikací, je vybaven 16 senzory, které zabrání narážení do překážek nebo případnému pádu ze schodů. Díky nízkému provedení, necelých 8 cm, snadno vklouzne pod postel či sedací soupravu nebo se vměstná do mezer pod nábytkem. Prostory, kterým se má robot naopak vyhnout, jednoduše vymezíte paprskem virtuální zdi. Ta je samozřejmě součástí balení. Vysavač Falco Smart vám pro úklid podle vašich představ nabídne hned 4 režimy úklidu. Důkladný, automatický, lokální a podél stěn. Důkladný úklid má podobu kontinuálního provozu až do vybití baterie. V automatickém režimu je robot gyroskopem navigován tak, aby každé místo přijel právě jednou a tím baterii šetřil. Při lokálním úklidu se robot soustředí na jeden konkrétní bod. O očistu, uzdí a v rozích pokojů se pak postará režim podél stěn. Unikátním prvkem, který dává modelu Falco Smart náskok před jinými robotickými vysavači, je speciální systém Floating Brush. Jedná se o mechanismus uchycení kartáče, který se hýbe a přizpůsobí se tak každému povrchu, aby z něj se sbíral co nejvíc nečistot. Vysavač je plně přizpůsoben také mopování. Mopovací textilii je vhodné před použitím navlhčit. O následné dávkování vody se pak již postará elektronická pumpa. A také zajistí, že voda nebude skapávat na podlahu dřív, než vysavač zapnete. To je mimochodem velmi užitečné, pokud si třeba chcete úklid naplánovat až na později. Ovládat elektronickou pumpu a nastavit tak intenzitu mopování můžete snadno z mobilní aplikace. Nižší intenzita je vhodná například pro dřevěné podlahy, větší množství vody pak zvolíte pro viditelně znečištěné povrchy, vinylové podlahy a dlažbu. K vysavači zároveň dostanete dva druhy kartáčů. Pro mopování se víc hodí ten lamelový. Jakmile je úklid dokončen nebo se blíží vybití baterie, vysavač automaticky vyhledá nabíjecí stanici. Znovu plně nabitý je přibližně za 5 hodin. Údržba vysavače je zcela nenáročná. Nádobku na prach jednoduše vyjmete a vysypete do odpadkového koše. Úplně stejně snadno vylejete také nespotřebovanou vodu z nástavce na mopování. Ten pak necháte společně s mopovací textilií vyschnout. Jednou měsíčně je vysavač vhodné vyčistit důkladněji. HEPA filtr vyjměte. A vyklepejte. Případně vysajte běžným vysavačem. Velice snadno také vyjmete boční kartáčky a odstraňte z nich veškeré nečistoty. Nakonec zbavte prachu a namotaných vlasů také hlavní kartáč. Vysavač je připraven k dalšímu použití.